Zdraví fandy Star Wars. Tentokrát tady máme jeden takový balíček Star Wars Evolutions, který se jmenuje Sith Legacy. Tenhle ten balík mě určitě nezaujal kvůli tomu, že je tam do půl těla svlečený Darth Maul. Protože Darth Maul už vyšel tolikrát, že ani to, že je do půl těla svlečený, by mě nějak nezaujalo k tomu, abych si ho koupil. Ale zaujalo mě to, že tam tenhle balík obsahuje Darth Nihila ze hry Knights of the Old Republic a Darth Bane, zakladatel vlastně sithského řádu, že můžou být pouze dva. Tyhle figurky jinde nejdou sehnat, jdou pouze v tomhle tom balení. A já myslím, že to balení se kvůli těmhle třem panákům určitě vyplatí koupit. Nikdy jsem je z toho nevyndal, jak vidíte. Bo to možná časem na to přijde, až budu mít poličky. Vlastně Darth Bane je momentálně tady bez té své helmy organické, ale ta samozřejmě to balení obsahuje, už jen proto, že ji tady má na obrázku, to vám pak předvedu. Darth Nihilus se svojí maskou, klasicky mu není pořádně vidět do ksichtu, kdo ví, jestli ho má, a to je ten Darth Maul. Tohleto balení se u nás v České republice koupit nedá, bohužel, nikdy jsem ho neviděl. Za to jsem tady viděl hromady Padmé Amidala Legacy, Rebet Pilot a Imperial Pilot Legacy. Pak tu máme ještě ukázku vlastně na The Fett Legacy, které obsahuje, myslím, že to je Cassus Fett, vlastně ten původní Mandalorian z Kotoru, někde ten jejich daleký příbuzný, potom Jango Fett a jeho klon Boba Fett. A pak je tu reklama na to Sith Lord Legacy. Takhle, když to vytáhneme, tak vidíme, že vlastně tam, kde byl původně obrázek, takže jsou tam vlastně přídavné věci k figurkám. Když to tak řeknu, tak jenom vlastně k Darth Baneovi. Jeho fialový světelný meč, jeho maska, víte, jsou krásně průhledné, a pak nějaké ty organické ještě chrániče na ruce. Kdybych měl figurky rozbalit, tak pravděpodobně je to tak, že zatáhnete tady za to, nějak by se to vysunulo a potom je z toho vyškubáte ven. Opravdu velice povedená kolekce. Pro ty, co mají přístup na internet, že jo, a můžou platit normálně do zahraničí a mají na to peníze, tak určitě by si to měli koupit. Hlavně ty fanoušci Sithů a takovýhle postav ze Star Wars univerza. Že to by bylo The Sith Legacy Evolutions Star Wars.